Startovní číslo 67, to je posádka Radim Růžička a Roman Závodník a je to opět další z vozů Honda Civic VTI. A samozřejmě i nějaký průběžné výsledky rychlostních zkoušek, protože vzhledem k tomu, že je 10 hodin a 15 minut, tak pochopitelně, že už první posádky mají odjeto, protože... tím, že do cíle dorazila, taky proto, aby si odsud odvezla nějaký ten pohárek a to hned pohárek za...